Vítám vás u dalšího bez obalu. V minulém týdnu se vláda konečně po půl roce rozhoupala k zastropování cen energií. I po něm budou Češi ale platit daleko víc než třeba Slováci, Němci, Francouzi, Portugalci i Španělé. Pojďme se nyní společně podívat na video z března letošního roku, ve, ve kterém o tomto opatření prohlásil Petr Fiala následující. Já jsem zažil teď třeba na Evropské radě velkou debatu a zajímavou, musím říct mimořádně zajímavou, o možnosti zastropovat ceny energii. A nakonec jsme dospěli k tomu, že toto opatření, které některé státy navrhovaly, Vlastně má tolik nezamýšlených důsledků a je tak těžko proveditelné, že to není jedno z hlavních doporučení Evropské rady. Prostě není, protože tohle není cesta. Jak tedy nyní máme zastropování cen v podání Fialovi vlády rozumět? Dál Petr Fiala nakonec zapravdu opozici, nebo dle jeho slov přijala vláda opatření, které přinese jen škodu a zaplatí její střední třída? Důkazu o tom, že právě střední vrstvy v posledních měsících vláda efektivně likviduje. Je od jejího nástupu bohužel spousta. Zastropování cen ještě ovšem asi takto. Kdyby vláda zastropovala cenu elektřiny někdy v době vzniku tohoto videa, již před půl rokem, mohli jsme dnes všichni platit za elektrickou energii čtyřikrát méně, tak jako například Slováci. Právě čtyřikrát totiž od února vzrostla cena, za kterou na burze obchodujeme 1 kWh. Lidé tak zastropování cen energií zaplatí především kvůli liknavosti fialoby vlády která ve finále přijala opozicí dávno navrhované řešení až v situaci, kdy jsme se stali zemí s nejdražší energií v Evropě. K novému vývoji došlo také v kauze Dozimetr. Na svobodě je po Petru Hlubočkovi. A podnikateli Nemrahovi také hlava celé chobotnice, podnikatel Michal Redl. Jen připomínám, že kvůli vazbě na Redla skončili ve svých funkcích ministr školství Petr Gazdík, ředitel úřadu pro zahraniční styky a informace Petr Mlajnek a v nedávné době také místo předsedkyně sněmovny Jana mračková vildomecová Jejímž muži svědčil stíhaný podnikatel Nemrah na svatbě. Podle informací seznam zpráv vyšlo redla propuštění z vazby na 10 milionů korun. Nyní už se stíhaný podnikatel na svobodě znovu prohání ve svém Bentley v hodnotě 8 milionů. Již v roce 2002 přitom Redl spolu s Radovanem Krejčířem tuneloval Českou spořitelnu a další trestní stíhání ve věci půlmiliardového daňového úniku v roce 2007 bylo přerušeno pro potvrzení o vážné duševní nemoci, která Redlovi neumožňovala údajně vnímat průběh trestního řízení. Vnímat hned první den možnost složení 10 milionové kauce ovšem Redl problém neměl a i hned po propuštění si to zamířil přímo k budově jedné s firem, kterou podle všeho skrytě ovládá přes svěřenecký fond. Zkrátka, jako by ani nešlo o muže, jenže hlavním aktérem největší korupční kauzy české politiky posledních let. S radlem na svobodě je třeba se ptát, zda přetrvává také jeho vlivná vládní hnutí stan a jaký bude mít jeho propuštění dopad na další vyšetřování celé kauzy. Jedno je ale jisté, strádat údajně vážně duševně nemocný radl na svobodě rozhodně nebude. Vybarvovat se pomalu začínají také jednotliví prezidenčtí kandidáti. Danuše Nerudová se zřejmě rozhodla dostat přes dívky Česká Čaputová se vším všudy a po vzoru slovenské hlavy státu která letos květnu vyznamenala trojci stoupenců slovenského klerofašistického režimu, kteří se během druhé světové války postavili proti slovenskému národnímu povstání. Na tenký let státních vyznamenání se nyní pustila i Nerudová, která o potenciální vyznamenání bratrů Mašínů prohlásila. Následující. A pokud by mi byl doručen návrh od poslanecké sněmovny na udělení státního vyznamenání, tak já bych to státní vyznamenání bratří mašinům udělila. A řeknu vám proč? Protože jsme se jako společnost zhodli, máme zákon o protiprávnosti komunistického režimu, který jasně hovoří, že lidé, kteří bojovali proti tomu režimu, byli v odboji, že si zaslouží úctu a náš respekt. řeči Danuše Nerudové je zde přítomen jeden zcela jasný protimluv. Když Danuše Nerudová mluví o zbytečném popravování lidí, nemůže druhým dechem dodávat, že by neměla problém udělit mašínům státní vyznamenání. Právě mašinové se totiž na konci září roku 51 dopustili přepadení stanice SNB, při kterém ctírat mašín chladnokrevně podřízl spoutaného a bezbraného příslušníka sboru Jaroslava Honzátka. Jejich nevýdaná brutalita dodnes děsí. Nešlo přitom ale o jediný zbytečný smrtící útok Mašínu. O rok později zastřelil při loupežném připadení Josef Mašín pokladníka podniku Kovolis Josefa Rošického při převážení výplat zaměstnanců. Oba mašínové tak mají na rukou krev bezbraných lidí, kteří se neprovinili ničím jiným, než tím, že byli ve špatný čas na špatném místě. Byla bych opravdu nerada, kdybychom se jako společnost ubírali směrem, kde zbytečné vraždění bude glorifikováno na úroveň státních vyznamenání. A není do zahraničí. Před několika dny proběhl bez zájmu českých médií v uzbeckém Samarkandu již 22. summit Šanghajské organizace pro spolupráci, která byla založena v roce 2001 a ke dnešnímu dni má 8 členů. Čína, Indie, Rusko, Kazachstán, Tadžikistán, Kyrgyzstán, Pakistán a Uzbekistán. A brzy přibudou další. Území členských zemí představuje zhruba 60% celé Eurázie a 41% světové populace. Loni HDP členů Šangajské organizace pro spolupráci tvořilo 24% globálního HDP. V rámci samitu spolu jednali i prezidenti Ruska Vladimir Putin a prezident Číny Xi Jinping. Vztahy těchto dvou velmocí jsou klíčové pro další vývoj mezinárodní situace. Ve 20. století vnímal Sovětský svaz Čínskou lidovou republiku jako chudšího bratrance. Dnes se situace zcela obrátila. Čína má robustní a dynamickou ekonomiku, která je desetkrát větší než ta ruská. Oba státy dobře spolupracují nebo Čína potřebuje dovážet ruské přírodní zdroje. A Rusko potřebuje čínskou rozvinutou technologii, investice a občané Ruska se stále více musí spoléhat na čínské spotřební zboží. Celkem během posledních sedmi měsíců se ruský vývoz do Číny navýšil o 48,8 Čína již předstihla Německo a je nyní hlavním ruským zdrojem průmyslových výrobků. Čína rovněž využívá evropských protiruských sankcí a snaží se do Ruska vyvážet zboží, které tam před sankcemi vyvážela Evropa. Ruská federace bude rovněž do Číny vyvážet levný plyn a nový plynovod spojí západní Sibiř s čínským trhem, a to za čínských cenových podmínek. Toto zlepší vyjednávací pozici Číny s dodavateli skapalněného plynu z Kataru a z USA. USA ovšem nezabrání příštímu vývoji, který i podle amerických expertů povede k tomu, že Čína bude kontrolovat polovinu ruského obchodu a bude hlavním zdrojem technologie. V důležitých oblastech, jako jsou telekomunikace, doprava a výroba energií. Nové rusko-čínské spojenectví vzbuzuje velké obavy právě v Spojených státech. Jim Farnell, bývalý ředitel zpravodajských služeb v americkém námořnictvu, jej vnímá jako konfrontaci na dvou frontách a hrozbu pro USA. A vyzval představitele Spojených států, aby se vrátili ke standardům studené války a získali kapacitu podporovat válku na obou frontách souběžně. Na závěr bych vás pozvala ráda také k volbám, které budou probíhat už v pátek a sobotu. Máme jedinečnou příležitost vystavit účet vládní pěti Koalici. A není to jenom o tom, že jsou to místní a komunální volby a volby do třetiny Senátu. Je to především o tom, že když Petr Fiala neslyší tisíce lidí, kteří proti němu demonstrují na Václavském náměstí, tak je nezbytně nutné mu ukázat ve volbách začet toho loket. A já doufám, že mu to všichni společně dokážeme. V těchto těžkých chvílích pro Českou republiku není možné jít nevolit nebo zůstat sedět doma. Pokud nám jde o to, abychom v budoucnu se prostě měli lépe a nemuseli poslouchat fialovi projevy o ničem, anebo pekarovou s jejími dvěmi svetry. Pojďme zabrat společně. Hlas pro KSČM je hlas proti fialové vládě. A já vám za to moc děkuju a pevně věřím, že to všichni dohromady dokážeme a dáme fialovi červenou.